No, ale máme ještě tady nápad někdy, kdy se egyptská historie střetla ještě s Izraelem, ať to uzavřeme. Ještě někdy. Kde je podle Bible původ Egypta? Co by nám Bible řekla, odkud se vzali Egypťani? Je tam vůbec něco takového? Aspoň naznačeno tady, buď přímo nebo v židovských pověstech. Si třeba jako vlastně vycházet z Bible, jako je taková jako se umotaná potom někdy v Římu, jo. Je Tak. vyhodili z ní spoustu věcí, tak to zrovna z ní vycházet a jako vozovat z toho Egyptu, no to bych asi nedělal. Tak. Tomu bych nevěřil. Tak, to je platný argument samozřejmě, protože z hlediska historie to, co by Bible psala o egyptské historii, samozřejmě není moc, řekněme, jistý zdroj. Na druhou stranu ty vztahy mezi Egyptem a Izraelem jsou minimálně v Bibli tak důležitý, že ovlivnili nejenom tedy nějaký malý národ ve starověku, ale právě celou tu pozdější kulturu, na které se to tedy v podstatě zakládá. A vidíme to právě v těch prvních staletích, kdy v Egyptě byla velice významná nejenom komunita židů, alexandrijská komunita, která tedy byla svým způsobem nositelem té vzdělanosti v helenistické době také. Ale tam byla také velice významná komunita křesťanů, která do dneška tedy tam existuje a je nezávislá velice na té římské právě moci. Koptové a všelijak. A právě v Egyptě v Nag Hammadi byly ve 20. století nalezeny tedy nejznámější ty apokryfy, tedy ty vynechané knihy v podstatě z Bible. A v podstatě ta historie jako taková tam s tím souvisí, protože se tam konaly všelijaké revoluce. A pokud jste viděli například film Agora, zná ho někdo? S Rachel Weisz, třeba 5, 6, 7 let zpátky. Film o poslední řecké filozofce, která žila tady v Alexandrii, v Egyptě, a která byla tedy nakonec zavražděna právě v důsledku toho, že křesťané tam získávali, nebo křesťanské skupiny tam získávaly politickou moc a jednoduše začaly s likvidováním všeho, co se týkalo jak egyptského politeistického náboženství, tak i jakékoliv filozofie. A dá se říct, že tato první vlna, tedy jakéhosi křesťanského šílenství v té době, když křesťanství bylo státním náboženstvím, tak později ta islámská vlna je jedním z hlavních důvodů, proč nemáme mnoho pozůstatků také z egyptského starověku, protože jednoduše to nebylo tolerovatelné. Neumíme se ani představit, kolik bychom našli soch těch bohů a všeho možného, kdyby tyto režimy tam nebo tyto systémy tam nepřišly. Co ten Platón ještě o té Atlantidě vlastně zmiňuje Tak, správně, to je spojení zase mezi Řeckem a Egyptem. Platón tvrdí, že se dostal do Egypta, on tedy v Egyptě doopravdy byl, a že se tam dozvěděl informace právě o zaniklé zemi, Atlantidě. Platón to píše trošku do stylu podobenství. To je jeden z problémů. No, proč vědci by zpochybňovali, že tedy se to takhle stalo, jak on to vypráví, protože on to používá jako nějaký příběh svého ideálního státu. A pak je samozřejmě další problém. Egypťani měli představu o tom, že existovala nějaká země i předtím, než byl Egypt, že byla nějaká potopa tedy. Jo. Tohle všechno v Egyptě najdeme. Ale není úplně jisté, jestli to je to samé, co tedy oni vyprávěli Platónovi. Protože je dost možné, že se nám smísil jak příběh o Atlantidě skutečné nějakém tady kontinentu nebo nějakým velkým ostrovu s tím, že později vznikl tedy i samozřejmě příběh o potopení krétské civilizace, což byla velice významná civilizace jako taková, o které Egypťani měli potuchy. A myslím, že i když jsme brali předminulý rok Řecko, no minulej, tak spousta pozdějších filozofů, kteří přijeli do Egypta, tak říkali, jo, my máme taky kulturu, jo, my jsme si vlastně rovní Egypťani a Řekové. A ty Egypťani mu řekli, no ale podívej se, teď vy jste úplně mladý, vy prostě si ani nepamatujete, co tady bylo před váma za civilizaci. My jsme tady tak dlouho, že jsme viděli vzestup a pád několika vašich civilizací a vy si ani nepamatujete, že tam byli. Jo, takže takovýhle pohled tedy oni Řekům dávali a říkali jim, ať tedy trošku skrotí svoji pýchu na tu jejich slavnou historii. No, ale předtím jste říkal, že
si nepamatuju, jsou vlastní, že? Tak, samozřejmě. Jo, to je způsob, oni si pamatují, že jsou hrozně starobělí. Tak, oni na to tak nahlíží, jo. Ale aspoň věděli, oni vždycky věděli, že tam ty pyramidy byly. Jo, když to Řekové tedy třeba v aténském období moc toho o té krétské civilizaci nevěděli, to byly opravdu mýty. Ale je teda pravda, že v Egyptě je to dost podobné. A co ty kmeny pouštní, ty Beduíni, nebo kdo to tam je? V Egyptě? Ty nemají nějaký lepší kořeny, ústní podání? Tak, tím se dostáváme v podstatě k egyptskému náboženství jako takovému. Protože většina politeistických náboženství, aspoň podle té hlavní většinové teorie, vychází z nějakých původních lidových beduinských nebo všelijakých dalších tradic. Tyto beduíni například a různé skupiny, komunity, které tam žily, měly představu nějakých bytostí, duchů, démonů, jakkoliv to nazveme. A tyto představy se později zpřesňovaly, upřesňovaly a vznikly tedy představy těch egyptských bohů, jak je známe dnes. To je takzvaná evoluční hypotéza, že se to vyvíjelo od nějakých původních představ, ty pozdější. Existují i jiné hypotézy, že ti bohové tam tedy přišli, že to byly skutečné bytosti. Jo, to je v podstatě jedna z těch nejznámějších konkurujících teorií, která ve vědecké obci teda nemá moc velké slyšení, ale naopak mezi lidmi, kteří se o to zajímají, to samozřejmě to slyšení má, protože obyčejní lidé, když si to vypřečtete, tak vy nemáte důvod se bát o to, co to způsobí ve vědecké obci. No, nějaký strach o to, jaké paradigma spadne. Tak, i samozřejmě takové teorie existují. Stejně jako teorie o všech dalších věcech. A je otázka, nakolik tedy ten výraz ufoni tady bereme jako ufoni, nakolik to bereme jako ti bohové. A určitě znáte ty teorie Ericha von Denikena a Zicharia Sitchina a dalších autorů, kteří o tom pojednávají, píšou ale těch autorů spoustu. A ačkoliv většinou tedy oproti těm klasickým, řekněme, archeologům nemají tolik historických důkazů jako oni, aby to podpořili, tak z hlediska mytologie a té představivosti, když se používá pouze ta religionistika, tak ty jejich teorie mají podobnou platnost. Z hlediska náboženství, pokud zkoumáme jenom egyptské náboženství a nepleteme do toho nějakou archeologii doslova, tak můžeme věřit oběma těm teoriím, protože jsou nábožensky plus minus platné a obě jsou možné. Takže z toho důvodu uvidíme, že Egypťani někdy ty božstva brali čistě jako jenom mytologickou personifikaci něčeho, a někdy nebrali vážně, že teda některé bytosti existují, tak ve většině případech brali naprosto samozřejmě, že ti bohové existují jako skutečné osoby. Ať už v nějakém světě mrtvých, nebo někde tedy ve výšinách. Tak jo. Zkusím se zeptat opět, jaké znáte egyptské bohy, jména egyptských bohů a co o nich víte. Jenom vždycky úplně prostě jenom takový jako krátkej přehled. Já už na příští lekce vždycky, když budeme brát konkrétní lekce a konkrétního boha, tak přinesu obrázek toho boha. Na něm si ukážeme všechny ty symboly a budeme je přidávat. Takže slunce Ra. Tak, bůh slunce Ra. Víme o něm ještě něco? Jak vypadá? Jak bychom ho poznali? Slunce. Buď by byl jako slunce, ale tam by mohl být problém, s kým by on si mohl konkurovat, kdyby tam byl jenom sluneční disk. Zobrazovali někdy opravdu boha Ra jenom jako sluníčko? Tak Ra byl zobrazovaný jako takový oko. Jako by jeho... No, jeho oko. Oko boha Ra. Myšleno. No, to si myslím, že byl znak boha Ra. Tak. Jakoby... tak ho zobrazil. Píčí rohy a slunce, taky by to mohlo v některých obdobích takhle být zobrazeno. Ale každopádně to sluneční disk, který spočívá na nějaké hlavě. Jakou hlavu většinou, to je teď to nejčastější zobrazování, většinou má bůh Ra? S jakým zvířetem? S krávou. Tak, s krávou ne. S býkem taky ne, i když by to mohlo být dobré. Tak, přesně tak. Je to většinou se říká, že to je sokol,
tak. A ono to je v podstatě jedno, protože prostě je to nějaký dravý pták. A tento znak, tato hlava, toto zvíře je naprosto totožný ještě s jedním jiným bohem. Což trošku je problém tady v té egyptské mytologii. Který bůh má úplně to stejné zvíře na hlavě? Nebo místo hlavy? Hor, přesně tak. Hor nebo Horus. No a jak je tedy poznáme, rozeznáme od sebe? Poznáme podle toho, co mají na hlavě. Bůh Ra má tedy skoro vždycky sluneční disk na té sokolí hlavě. A bůh Horus má většinou co? Víme. Mohl by mít rohy. Taky někdy mívá. Ale úplně nejklasičtější symbol bývají koruny. No, protože jeho hlavní mýtus, který se ho týká, je ten souboj o to, aby vyhrál vládu nad celým Egyptem. Takže takhle bývá většinou zobrazován. No, známe ještě nějaké jiné bohy, nebo zkusíme ještě o tom bohu Ra, víme o něm ještě něco. To je tedy sluneční bůh. Kde se vzal? Kdo ho stvořil? Nebo co vůbec dělá tam? Panovník Anatón. Ne. Tak, teď jsme se dostali k Achnatonovi, který tedy zavedl kult slunce. A to bylo to, na co jsem se předtím ptal, s čím by se mohl bůh Ra plést, kdyby byl jenom sluneční disk. Protože právě Achnaton zavedl boha Atona, který měl jako symbol pouze sluneční disk, dost často s takovými paprsky, s ručičkama, nebo vypadá to tak. Takže tam byla ta souvislost. Protože slunce bylo prostě hlavním objektem uctívání nejenom v Egyptě, ale jinde, ale hlavně v Egyptě. Tak čeho byl ale ten Ra ještě bůh? Co měl za hlavní roli? Co tam dělal? Pamatujete si, co dělá většinu času Ra? Si hraje šachy nebo co dělá většinu? Čím tráví volný čas? Jezdí po obloze. Tak, jezdí po obloze, přesně tak. A v čem jezdí? Nějakém voze. Tak, nějakém voze, no. Jezdí ve své bárce sluneční. Jo, tak to je nejčastější, dost často ho najdeme, řekněme, v takovém kontextu, že on jede v nějaké bárce. No a ještě nějakou poslední charakteristiku, tu nejdůležitější, zatím jsme neřekli, co tedy bůh Ra je, jaký typ boha on je. Je to ten nejvyšší bůh. Nejvyšší bůh, přesně tak. A v některých konceptech, opět, těch nejvyšších bohů v Egyptě v různých obdobích byly různý osoby, ale co tedy ten nejvyšší bůh většinou dělá? Vládne a šéfuje, přesně tak vládne, rozhoduje, co jako Zeus, ale jaký rozdíl právě, kdybychom vzali Zeus, taky vládne v Řecku. Ale není vůbec připodobnitelný v jedné věci k bohu Ra, protože Zeus tuhle vlastnost, jako má právě ten bůh Ra, neměl. Co? To je podle mě jako Ra jako život, že? Život? Život dává, nebo A co to ještě znamená tady v praxi, opět, když to převedeme klidně do té biblické podoby, jednoduše řečeno. Co si ta Bible vzala z tohohle, nebo naopak to bylo za to toho? To bylo jako monoteistický už. Podle Mika Valtáriho, teda, to na mě dělalo dojem. Tak, bůh Ra občas byl ztotožňován tady skoro se všemi bohy, že on je v podstatě, že v něm jsou všichni ti bohové. A právě proč? Protože že on... Člověk potom neumře, ale dostane se někam asi k tomu království toho boha, ne? No, ale co on tedy, proč k němu zrovna? Co mají lidi s ním společně, nebo bohové? Tak si namnožil ty další. Tak, přesně tak, namnožil, neboli v podstatě on je všechny stvořil, jo. Ve mnohých mýtech bůh Ra je bůh stvořitel, jo, a to je v podstatě to důležité na něm. Těch stvořitelských bohů je v podstatě více, ale to je ta hlavní věc. A stvořitelem dost často i lidstva, jo, protože tam jsou skyty různý podoby mýtů.